Tak já to vemu přes ten život. Život je tam super, já jsem tam hrozně spokojený. Máme krásný prostředí, bydlíme hned vedle jezera. A vlastně žijeme, jako všichni importi, i Američan s náma vlastně, žijeme v takovým jednom komplexu tam. Takže bydlení je parádní. Co se týče hokejově, no, zatím výsledkově to není úplně podle našich představ, ať už týmových, nebo mého osobního výkonu, nebo mých osobních statistik, ale myslím si, že je to na dobré cestě a celkově to prostředí a ty tréninky, všechno je to na vysoké úrovni, má to vysoký tempo, občas by to chtělo zlepšit i kvalitu asi, ale na tom se snažíme stále pracovat, trenéři nás do toho tlačí. Ale říkám, já si nemám na co stěžovat, kvalitní tréninky, náročný. A to je přesně to, co jsem potřeboval a chtěl, abych se mohl zase trošku posunout dál. Tak my Češi se snažíme jako držet pohromadě, ale zároveň se nechceme úplně separovat tam od těch Finů. Samozřejmě hrášek, ten to má trošku jednodušší, ten si s nima popovídá úplně lehce finštinou, my to máme trošku složitější s tou angličtinou, občas tam trošku vázne na nějakým slovíčku ta komunikace, ale vesměs do týmu jsme zapadli, kluci nás vzali, bavíme se úplně normálně, ale říkám potom mimo let, tam jsme převážně v té české komunitě a navíc je super, že i vlastně naše přítelkyně tam nejsou sami, jsou tam vlastně ve třech, takže ty taky furt něco podnikají a takovou tu nudu, co tam zatím mají, tak trošku aspoň nějak zahání společně. Slouží teda rovně i jako, řekli, tlumočník nebo mluvčí někdy i zrovna znalosti toho prostředí, kterou on má? To zase ne, to upřímně já bych to asi ani nechtěl. Tohle je potom na každém individuálně, co kdo chce. Tam není vůbec problém si o to říct nebo si promluvit anglicky o tom. Takže zase takhle to úplně není a co se týče třeba tréninku nebo tady toho, tak vždycky jeden z trenérů nebo popřípadě spoluhráči tak nám vlastně překládají to, co říká hlavní trenér a snaží se nám to říct anglicky. Hrášek, ten má vesměs takovou i vlastní bublinu tam, ale co se týče překladů a tady těchto žádostí, tak to je vždycky na každým z nás. No tak zatím jsem v té bublině byl asi jenom pár hodin, tak nemůžu soudit, ale zatím je to takový normální, jsme na hotelu, jediný teda rozdíl, nemůžeme nikam do města, tak to se změnilo. A co se týče nějakého toho života mimo, tak, nebo v té bublině, tak člověk se tam zabaví, máme herní konzole, máme společnou místnost s klukama, kde se můžeme sejít, popovídat si a strávit tam nějaký čas společně, takže ono se určitě něco najde a navíc máme dva tréninky denně, hned ve čtvrtek se hraje, takže v podstatě vesměs budeme víc na zimáku, než na hotelu, se dá říct. Vnímáte nějak, jak je to s divákama, jak je to vlastně s nějakým omezením, protože v Česku se to dostalo do úplného extrému až nějakého odezdismu, tak jak to řeší Finové z vašeho pohledu? Tak z mýho pohledu, za prvé jsou tady lidi hrozně ohleduplní, ať už ke svým okolí nebo k sami k sobě, takže tady není nařízený vlastně nosit roušku nebo tady to, ale lidi preventivně do obchodu, do hromadné dopravy, i na stadionech všichni mají roušku. Kapacita je omezená, dá se říct, jak na polovinu stadionu, s tím, že jsou povolený i sektory na stání. Takže u nás v Tampere to činí, že může přijít až 4,5 tisíce lidí, ale samozřejmě lidi se bojí a maximálně tam bylo něco, myslím, že kolem 3700, když jsme hráli derby s Ilvesem. A průměrně tak nějak 2700 tam, co tak nějak vnímám a pochytím, tak kolem tohohle čísla se to pohybuje. Takže docela pěkná návštěvnost na to, jaká je doba u nás, nebo celkově ve světě, tak u nás to docela ještě ty lidi chodí, ale bohužel pro ten klub je to i tak hodně ztrátový, protože tady měli průměr v posledních sezónách přes 5500, což teď jsme na polovině v podstatě. Nikdo nás vlastně ničemu nebrání, můžeme se volně pohybovat, v klidu si nakoupit, i do restaurace si zajít, samozřejmě nabádají nás, nebo je to takové jako doporučení, brát si spíš jídlo domů, ale občas je
jako dobrý si trošku vypustit a upřímně teď ty restaurace jsou některé docela i prázdný, takže je tam spoustu místa a málo lidí, takže je to takový, je to volnější, ale říkám, je to tady spíš na osobní zodpovědnosti těch lidí a musím říct, že aspoň co v tom našem okolí vidím, tak tam je spousta zodpovědných lidí a snaží se ty doporučení dodržovat a nesnaží se nějak rebelovat zbytečně.